Ahoj, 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 já Skrafák u dalšího dílu našeho Vovka pro nováčky. Dneska si budeme povídat o heirloomech. Já nevím, jestli to vyslovuju dobře, ale heirloom každopádně je v překladu něco jako dědictví. A přesně to mají tyhle věci význam. Jsou to zbraně a zbroj pro vaše další postavy, protože se předpokládá, že ty první heirloomy si koupíte s vaší už vylevelovanou postavou. Začínáme v Ironforge, tato guida bude za Alianci, pokud hrajete Hordu, tak si musíte najít ty NPCčka nebo prodejce, s kterýma budeme tady mluvit, tak pro Hordu. Nemělo by to být těžký, použijte Wovhead a určitě to najdete raz, dva. Začínáme v Ironforge, tadyhle v Hall of Explorers, úplně vzadu. Tady jsem. A tadyhle je pán, který se jmenuje Heirloom Curator. Já když si s tím promluvím, jednak teda mi dává nějaký quest. Ale nicméně já s ním chci mluvit, protože si chci procházet jeho věci. Tak to je pán, který prodává heirloomy. U něj se kupujou, stojí goldy. A vlastně já už rovnou tady podle toho, co mám vyšedivělý a co nemám, tak vidím, který už mám nazbíraný a který nezbíraný nemám. Ve sbírce si to ukážeme za chviličku, takže tadyhle u něj si můžete procházet. Vidíte, že stojí okolo od 500 do 750 goldů. To jsou základní heirloomy. Tady já třeba například si koupím tyhle ramena za 500 goldů, jsou to ledrový ramena, který vidíte, že je napsáno, jak se jmenuje blablabla, a úplně až dole, úplně ten spodní údaj, je tam napsáno requires level 1 to 60. Já si je koupím. Yes. Takhle jsem si je koupil, vidíte, že nedali se mi do inventáře, ale udělal se mi na postavičce prostě takový ten efekt, jako když dostanete, splníte quest nebo něco takového. A vidíte, že tady mi zašedli. Já ho teď zavřu a dám Shift P, to mi otevře kolekci, a v kolekcích máme tady dole záložky a předposlední záložka je Heirlooms. Tady jsou všechny vaše heirloomy, které aktuálně vlastníte. Vidíte, že je vidět, vlastně ty, který nevlastním, tak je vidět, že jsou takhle jako zašedivělí. Já si najdu ty ramena, který jsem si právě teď koupil, což jsou tyhle. Tady dokonce mi napsal New. A vidíte tadyhle, že je napsáno 60, třeba, a u těch je 100, což znamená, do jakého levelu jsou použitelný. Heirloomy totiž, když si na sebe navlíknete, tak podle toho, na jakým levelu je ta vaše postava, tak podle toho oni se přizpůsobí. A tyhle aktuálně se přizpůsobují až do levelu 60 a tyhle do levelu 100. Jak si zvýším ten level? Jednoduše. Tady ten pán prodává tyhle ty první čtyři věci, tak ty jsou na vylepšování těch heirloomů. Tady vždycky máte napsáno, na co to je. Tak tahle ta první věc je, že upgradeuje armor, trinkety, shieldy a offhandy až na level 90. Ta druhá věc je, že upgradeuje zbraně na level 90. Tadle, oni patří takhle jako by pod sebe. Tahle věc je, že upgradeuje heirloomy, armory, trinkety, shieldy a offhandy na level 100, ale pozor, první musí být upgrade na 90. Takže já mám ramena, chci je upgrade na 100. Takže z první za 1000 si koupím tuhle věc. Ta už se mi přidá do inventáře. Mám ji tady, se mi teď přihodila do inventáře. A jako druhou věc si koupím tohle za 2000. Protože tohle mi upgrade to na level 90. A tohle mi to upgrade z levelu 90 na level 100. Takže 2000 goldů a mám to tady. Zavřu vendora, otevřu zase i tenhle ten sbírku heirloomy. Mám tady ty ramena
Ačkoliv teda, když na tom tak uvažuju, tak zrovna ty ramena nebudu upgradeovat, protože to je docela waste, protože já ledrový mám tady, takže to využijeme a upgradenu nějaký hadrácký, asi ty nemám ani jedny, tady ty jsou dva, tyhle ty dva jsou klotový, klot a klot, a tohle je intelekt, stamina a crit, a tohle je intelekt, stamina a haste. Pro mě byly asi lepší ty hejstový. Takže dobře, upravíme si tyhle ty a oni jsou na 90. Dobře, takže první co, tak upgradenu shouldery. Vemu si ten item, který upgradeuje do levelu 90, normálně na něj kliknu pravým tlačítkem a dokonce vidíte, že mi to zvýraznilo itemy, můžu teď ještě pořád i procházet, mám to nakástěný pořád, vidíte, že na to můžu kliknout a pořád můžu ještě procházet mezi těma itemama a můžu se rozhodnout, jakou z těch věcí vlastně upgradeuju, což je docela dobrý. Tadyhle vzadu mám ještě nějaký dokonce shieldy, který můžu upgradeovat pomocí toho. Tady mám trinkety a neky, který můžu upgradeovat, takže jako je to úplně super takhle udělaný. Takže já se rozhodnu, že upgradeuju teda tyhle, kliknu na to, vidíte, že se mi provedlo kouzlo a mám to na levelu 90. A teď, když už to mám na levelu 90, tak můžu vzít ten druhou věc, která to upgrade až do stovky, kliknout na to, vidíte, že mi to zvýrazňuje. Teď je jich výrazně míň, protože nemám jich tolik přesně na 90, ale nějaký tady jsou. Takže vidíte, že takhle a já můžu vzít a upgradenu si tyhle ramena tentokrát, kliknu na to, udělá se upgrade a boom, a máme na level 100. To je aktuálně maximum, ještě Blizzardi teď zrovna po vydání Legionu ještě neudělali update až do levelu 110, takže heilumy zatím fungují do levelu 100. Tak. A tenhle ten pán neprodává úplně všechny heilumy. Je druhá část heilumů, pro který musíte navštívit guild vendora. Já se teleportuju do Stormwindu, kde je guild vendor, který prodává další části herlumů, protože tenhle nepodává všechno. Pak je pozor, ještě je možnost koupit herlumy za honory, neboli pro PvP hráče zaměřená věc. Kdo znáte honory, tak už vám asi nemusím víc říkat. Na to je taky speciální vendor, ten je taky ve Stormwindu. Já vám ho taky za chvíli ukážu, kde se prodávají věci za PvPčko. A pak je ještě možnost určitý herlumy koupit za Dark Moon tikety, kdo nevíte, vůbec teď neřešte, anebo za Argent Tournament tokeny, kdo taky nevíte, vůbec neřešte, je to zbytečný se nad tím zaobírat. Tak, tadyhle je Guild Vendor, jsme ve Stormwindu, tadyhle u vchodu do Stormwindu, tadyhle v tomhle baráčku je Guild Vendor. Musíte být samozřejmě v guildě, já když se na něj kliknu, tak on tady prodává například tohle je plášť, který je herlumovej, mimo jiné herlum poznáte podle toho, že má takovouhle světle modrou barvu a je pod ním napsáno herlum upgrade level a tak je tam napsáno binds to battle.net account. Tak, tadyhle má další věci, což jsou helmy, další pláště, vidíte, že tuhle helmu například nemám, tuhle helmu nemám a prodává i kalhoty heidlumový, všechno je to za goldy, vidíte, že všechno stojí goldy. Tak, takže tohle je další část heidlumu, kde si můžete koupit, tenhle pán teda prodává ty heidlumy, ale jenom ty samotné části jako helmy a kalhoty, ale neprodává ty upgradeovací tokeny. Tak a teď bychom měli navštívit něco, čemu se říká Visitor Center, což je někde tady, ano, a tadyhle je... Moment, tadyhle v tomhletom PvP prodejně by měla být paní, která prodává heirloomy, tadyhle, Honor Heirlooms, už ji vidím, tak ta prodává za Mark of Honor, což jsou věci, které dostáváte za PvPčko, tak prodává taky určitý věci a dokonce tady prodává i upgradey do levelu 90 za 12 Mark of Honor,
který dostáváte za PvP, a tím se teď nebudeme zabývat, jenom jsem vám chtěl ukázat tu možnost, která tady je, si je koupit. Tak, teď se přepnu na postavu na nižším levelu a ukážu vám, jak se s hejdlomama zachází, jak si je vlastně ten váš nižší level může vyrobit a nasadit a co to všechno dělá. Tak, přepnul jsem se na svýho huntera, který je aktuálně na levelu 9. A toho huntera bych rád vybavil headloomama. Takže udělám to samý jako na své postavě na vysokém levelu. Otevřu si Shift P, otevřu si window, který má v sobě kolexy a headloomy. Pokud se vám to otevře třeba na mountech, tak si tady předposlední záložku otevřete a tam jsou headloomy. Vidíte, že hra poznala, že jsem na nízkém levelu a že asi chci si vybavit postavičku a automaticky mi vybrala Huntera, Beastmastery. Jo, je tady filtr, pomocí kterého si můžete vyfiltrovat vlastně equip, který je pro vás užitečný. Mám dvě stránky a teď já se musím rozhodnout, který itemy z toho si udělám a který chci použít. Mám poměrně málo místa v batohu, ale doufám, že mi to bude stačit. Takže začneme asi, mám tady helmu, vidím, že to je agilita, stamina, haste, mailová helma, to je přesně pro mě, takže vykraftím si. Takhle na tom asi jenom kliknu a ten item se mi vykraftí tadyhle do inventáře. Já se nemusíte se vůbec bát, můžete ho klidně zničit a udělat si ho znova takhle klidně dokola, protože prostě je to zadarmo, vůbec nic se tím nedělá, takže jako nic se tím nezničí, takže vidíte, že ho můžu zničit. Tak. Pravým tlačítkem, když ten kliknu klasicky, tak si ji equipnu, vidíte, že se mi ukázala na mě, otevřu si inventář a vidíte, že ji mám napsanou, nebo nasazenou ji mám tady. Co je základní funkce Heirloomů? Samozřejmě kromě toho, že mi to dává staty, které jsou úplně super, které jsou většinou lepší vokus než itemy, které dostáváte za questy nebo v dungeonech, tak kromě toho má každá z těch částí, kromě zbraní a trinketů a neků a tohodle, tak všechny ty základní části, které máte na sebe, jako helmy, ramena, česta, kalhoty a back, tak přidávají experience. Tady to vidíte dole, je to napsaný. Pod statama je equip dvojtečka, experience gained is increased by 10%. To znamená, každou zkušenost, kterou dostanete, tak tenhle item zvýší o 10%. Já si udělám ramena. Tadyhle jsou nějaký mailový crit, mailový haste, tak to jednou udělám si tyhle. Nasadím si je a mám dalších 10%, to se sčítá. Takže už o 20% víc zkušeností dostávám. A tak dále, a tak dále. Udělám si back, který má o 5% víc. Vykraftím si back, vezmu si ho na sebe a rázem mám 10, 20, 25%. Česta, dalších 10%. Kalhoty, dalších 10%. Takže to už je 45%. Pak teda jsou části, které nepřidávají. Třeba tady bouchačka, když si ji vycraftím, tak nepřidává nic, ale když si ji porovnám s tím, co mám, tak vidíte, že je o hodně lepší, protože prostě má staty, má agilitu, má staminu a má crit, což když to moje, kterou mám v obyčejnou, tak nemá nic. A ještě má tato o 3,8 damage vyšší damage. Opět zase můžu předvést, že můžete beztrestně smazat a nic se vám nestane. Takže tohleto je vlastně největší výhoda těch headloomů, že vám zvyšujou vlastně XP, který dostáváte, takže XP je rychlejc. Je to úplně super. Tak, když už se bavíme o headloomech, tak poslední věc, kterou bych měl zmínit, je mount za headloomy. Když si tady vidíte, že všechny mounty mám červený, protože jsem na levelu 9 samozřejmě a nemůžu žádný řídit. Ale tadyhle je jeden, který je bílej, který můžu používat. Já vylezu ven, abych nestál v baráku. Normálně si ho takhle natáhnu do lišty a kliknu na něj
A bum, mám mounta, ačkoliv ho neřídím, protože nemám level 20 a neumím řídit, tak za mě tady sedí šofér, který ho za mě řídí a já normálně můžu jezdit v tom mountovi. Jak ho získám? Získám ho tak, že tadyhle je to napsáno Achievement Heilum Hoarder. Takže v achievementech někde bych řekl, že v collections bude, ano, Heilum Hoarder. Takže když nazbíráte 35 Heilumů, tak dostanete tenhle tohohle mounta. Čili musíte si koupit 35 Heilumů, což vás vyjde, pokud budete kupovat ty základní na level 60, který stojí 500, tak vás to vyjde na nějakých 15 000 zhruba goldů. Takže pak získáte takovouhle krásnou motorku, na který můžete od levelu 1 jezdit a je to hrozná výhoda, protože je to prostě rychlejší a cestujete pohodlnějc. Samozřejmě funguje jako ostatní mounti, když vyjedete do nějakého baráku, tak se vás to dismountne. Takže tohle to je Heilumovej mount, který získáte, když si koupíte 35 Heilumů. Tak. A to je, myslím si, už všechno o Heilumech. Takový ty podstatné věci jsme si řekli. Doufám, že jsem na nic nezapomněl. A já se teda tímhle s váma loučím. Mějte se moc hezky. Uživejte si života a uvidíme se u dalších videí anebo na live streamech na Twitchi. Díky moc a ahoj.